Pánové, krásný dobrý podvečer, vítejte v Muzeu Vysočiny Jihlava na další astronomické přednášce, kterou pořádá Jihlavská astronomická společnost, pobočka Vysočina České astronomické společnosti a také Muzeum Vysočiny Jihlava. Dnešního přednášejícího myslím si, že není třeba představovat. Je jím známý publicista, expert na kosmonautiku, inženýr Tomáš Přibyl. Já nebudu dlouho zdržovat a předávám ti slovo. Vítej v Jihlavě, Tomáši. Děkuju. Takže krásný dobrý večer všem. Já jsem si na tento večer nachystal přednášku na téma recept na dobytí Marsu dle společnosti SpaceX, dle společnosti, o které se v poslední době extrémně často hovoří. Nejen v souvislosti s kosmickými lety, ale i v souvislosti s dalšími aktivitami. Pokud bychom si měli představit jejího zakladatele a toho hlavního ideového vůdce Ilona Muska, tak bych s dovolením vzal jeho citát. Chtěl bych zemřít na Marsu, ale ne při pokusu o přistání. Jeho celoživotním dlouhodobým snem a cílem je skutečně vydat se na Mars, ale nejenom vydat se tam, ale otevřít brány Marsu pro celé lidstvo. Dovolit vybudovat tam kolonii, trvale obydlenou, soběstačnou kolonii, některé plány hovoří o 50 tisíc lidí, jiné o milionu. Dobře, budeme zatím rádi, když nám pošleme jednoho kosmonauta, ale Elon Musk nám ukazuje a představuje recept na to, jak by to šlo udělat. Elon Musk je nesmírně zajímavý člověk. Podnikatel, investor, vizionář, který stojí za spoustou firem. V současné době je známý především firmami SpaceX, Tesla a SolarCity a rozjíždí, protože se nudí, ještě několik dalších projektů. Je to strašně zvláštní člověk. Člověk, kterého můžeme jen obdivovat. Ale ujišťuji vás, že byste ho nechtěli mít za svého šéfa. Člověk, který nechápe, proč lidé nemohou pracovat 23 hodin denně. Člověk, který nechápe, proč si lidé berou volné víkendy. A jeho škredem je, dovolená vás může zabít. Věřte mi, že takového člověka byste opravdu nechtěli, nebo nechtěli pod ním pracovat, protože on vyžaduje opravdu ne 100% nasazení, ale naprosto 1000% nasazení. On je workaholik, ale jsou za ním výsledky neuvěřitelné. Mně se strašně líbí, a myslím, že nebudu mluvit jenom za sebe, jeho způsob a systém uvažování. On už v 90. letech rozjel spoustu různých oblastí podnikání. Na internetu, a to internet vůbec nebyl v té podobě, jaké ho známe dnes, třeba byl průkopníkem internetového bankovnictví. Nicméně tam trošku narazil v oblasti, že bankovnictví je hodně svázané stávajícími předpisy, ale přesto dokázal vybudovat například systém PayPal, který ty stávající zvyklosti rozbořil. Kdy bylo možné najednou platit v podstatě ve zlomku sekundy na druhou stranu planety potřebnou částku, což do té doby neexistovalo. No a když pak jednoho krásného dne se mu podařilo velmi výhodně ty své internetové aktivity, včetně PayPalu prodat, tak přemýšlel, co dál. A protože už dlouho se díval tím směrem vzhůru do vesmíru, tak si řekl, že by bylo krásné poslat něco na Mars. On Mars je takovým tím buzzwordem, tím silným marketingovým slovem kosmonautiky, že máte let někam k Saturnu, k Jupiteru, jo, ale že letí sonda na Mars. Marťani. Planeta, která je v podstatě nejpodobnější Zemi, to prostě zní. A i Elon Musk zhledl v Marsu a přemýšlel, že by tam poslal takovou malou biologickou laboratoř, vozítko, které by jezdilo po Marsu, nabralo marsovskou horninu a v té marsovské hornině by vypěstovalo nějaké rostliny, nějaký špenát. A tohleto, že by jednak byl experiment, který by studoval to, co se dá na Marsu vůbec podniknout, a zároveň by to byla obrovská inspirace pro školy, pro mládež. On to nebral jenom jako technologický projekt, ale jako inspiraci. Kdyby chtěl, aby americké děti na středních školách, základních, pěstovali taky svoje rostlinky ve své půdě, v různých druzích půdy. A zároveň sledovali pomocí různých webkamer, jak to probíhá na Marsu. Leč padla kosa na kámen. Elon Musk měl na tento projekt letu na Mars, toho svého soukromého vozítka, které rozjel se svými přáteli a nikdo mu nechtěl brát iluze. Oni mu neřekli to, co on potřeboval vědět, protože ho nechtěli zklamat, ale druhá věc, s Elonem Muskem se nepolemizuje. Padla kosa na kámen ve chvíli, chtěl koupit kosmickou raketu. Měl vyčleněno 30 milionů dolarů.
Když šel do amerických firm, tak zjistil, že by potřeboval za vynesení toho zařízení do vesmíru tak 300 až 400 milionů dolarů. Což bylo mimo jeho možnosti a mimo jeho představivost. Netradičně uvažující Musk se rozhodl netradičně, sedl do letadla a vydal se do Ruska. Chtěl koupit vyřazenou mezikontinentální raketu, kterou by použil k dopravě svého zařízení na Mars. Když se trošku usmíváte, ale uvědomte si, že Rusové tady s těmito vyřazenými raketami opravdu čile obchodovali. A pro různá menší zařízení a menší družice jsou jako dělané. Je to za zlomek amerických cen. V Rusku se ale nějak nepohodli. Nepohodli se proto, možná proto, že Elon Musk měl opravdu až naivní představy o tom, že to chtěl koupit za cenu šrotu. Možná proto, že nám Rusové věděli, jaké jsou jeho finanční možnosti a tak požadovali zhruba dvojnásobek toho, co byl ochoten dát. I traduje se, že když naštvaně opustil jednání a letěl z Ruska zpátky do Spojených států, tak v letadle hodiny a hodiny něco ťukal do počítače, pak se otočil ke svým přátelům, se kterými letěl a říkal, my si tu raketu postavíme sami. Oni nejdřív protáhli obličeje, pak jim ukázal tabulky, on měl rozepsané stovky položek, časový harmonogram, všechno. A tady v tom letadle, cestou z Moskvy do Spojených států, se zrodil projekt rakety Falcon 1. Elon Musk ještě v roce 2002 založil firmu Space Exploration, SpaceX. Firmu, která nejprve začala vyvíjet takovou malou experimentální raketu. Její výhodou bylo to, že ji stavěl naprosto na zelené louce. Víte, ono většina těch ostatních projektů si sebou jako takovou tu kouli na noze táhne to, že vychází z něčeho, musí se něčemu přizpůsobit, ať jsou to rozměry už existující infrastruktury, ať jsou to už existující motory, nebo něco jiného, nějaké jiné podmínky udržení zaměstnanosti v nějakém státu. Prostě se musíte vyjít do mantinelu. Elon Musk tyhle ty mantinely neměl. Elon Musk si mohl to hřiště namalovat sám. I začal hledat různá technická řešení, méně okoukaná, která tu ještě nebyla. Zjistil třeba, že když chce koupit avioniku, čili systém řízení té rakety, tak zavedená avionika stojí opravdu v řádu třeba milionu dolarů. Od firem, které to vyrábí už desítky let, mají s tím zkušenosti, garantují kvalitu, prohlásil, že tohleto přece nemůže být složitější než dálkové ovládání garážových vrat. Vyrobili si to vlastními silami a dnes ta avionika na raketách stojí pár tisíc dolarů. Jako první byla představena Virginia. Jako první Elon Musk představil raketu Falcon 1. On měl zase velké plány. To je něco, čemu se říká, prosím, Muskova konstanta. To je, že máte nějaký termín, kdy normální člověk řekne, že to bude hotové za dva měsíce a Musk řekne, že to bude hotové zítra. Takže Elon Musk, když vyhlásí nějaký termín, tak to musíte vyhlásit, vynásobit. On se uvádí většinou číslem 2 a vyšším, které je velmi, velmi proměnné. On sliboval, když v roce 2002 založil firmu, že 2004 zaplaví Ameriku raketami. 12 startů za rok a ovládne trh. Nakonec horko těžko poskládal raketu v roce 2005. Víte, ono je to skutečně alchymie. Prosím, to není o tom, že něco koupíte a zbastlíte v bazaru. Když letíte do vesmíru, tak se pohybujete na hranici technických a technologických možností. Takže samozřejmě je velmi, velmi jednoduché, když se pohybujete na hranici, udělat přešlap a dostat se mimo tyto technologické možnosti. Takže spousta různého zařízení byla při zkouškách zničena, věci mu nefungovaly, jak by měli, motor měl nižší, tak tam to šlo jinak a tak dále. Je to pochopitelné. I proto, že ty zkušenosti tam byly minimální. Ano, najal experti, techniky, specialisty, bývalé z NASA, z různých firem, různé špičkové odborníky. Ale přece jenom, než se dali dohromady, než vlastně z těch jednotlivých hráčů udělal fungující tým, to trvalo. V roce 2005 svoji raketu Falcon 1 představil na kosmodromu Vandenberg. Jenomže nedostal povolení ke startu. Uvědomte si, ono to byla v podstatě, a to nemyslím ve zlém, garážová raketa. A teď se na to podívejte opravdu, samozřejmě všichni budou tvrdit, že zkostnatělé firmy mu bránili a tak dále, že si bránili svůj miliardový biznis, ale podívejte se na to z opačné optiky. Vy máte na kosmodromu rakety
a zařízení, které stojí miliardy dolarů, jenom takový špionážní satelit. Nějaké americké zpravodajské agentury stojí 2-3 miliardy dolarů. A teď si mezi to postavte naprosto neodzkoušenou raketu nějakého soukromníka, ze které se strašně jednoduše může stát ohňostroj, že? Co si bude vykládat. Takže ona ta opatrnost zase svým způsobem je... Větším. Pojď. Takže ona ta opatrnost je svým způsobem na místě. Takže Elon Musk nedostal povolení ke startu s kosmonautou Vandenberg. Udělal se tam několik testů, dokonce tam byl provedený zkušební zážeh motoru, ale armáda, přece jen vedení kosmodromu, se na něho dívalo skrz prsty a říkalo si, takhle to asi opravdu nebude, několik měsíců, testy, certifikáty. Elonovi Muskovi došla trpělivost a tak si našel jiné místo. V Tichém oceánu, ostrov Omelek, atol Kwajalein. Tam je americká raketová střelnice, která, kde je v podstatě na těch různých ostrovech, jenom to, že tam jsou různé sledovací radary pro starty z území Spojených států nebo pro testy různých protiraketových zbraní, kdy je naopak žádoucí, aby si ty rakety srážely a vybuchovaly. No a tak se domluvil s armádou, že může využít ostrov od Omelek na atolu Kwajalein. Malý ostrůvek, pár opravdu desítek metrů na délku, nic tam nebylo, jenom jedna z těch radarových stanic. A tady začal budovat kosmodrom. Byly to opravdu dřevní doby, byly to neskutečně obtížné doby. Zase ti, kdo tam žili, takhle to vzpomíná rádi, protože se pracovali 12 hodin denně v neskutečných, nepříjemných podmínkách, bez veškeré logistiky. Elon Musk ale maximálně podporoval, ale zase jenom někde. Když potřebovali náhradní díl, dali kdykoliv k dispozici svoje soukromé letadlo a mohli si zaletět do Ameriky kamkoliv, koupit cokoliv. Ale co nedovolil třeba, na co neuvolnil peníze, byla cesta krátká, v podstatě pár desítek metrů, mezi montážním hangárem a startovací rampou. Takže to bylo bahnitý, je to atol, všude okolo oceány a další ostrovy. Takže když oni vozili tu raketu ze startovací rampy do hangáru a zpátky a sem a tam a mnohokrát vždycky vyvezli, něco zkontrolovali, vrátili zpátky, něco udělali v hangáru, tak to dělali tak, že ona byla vlastně na kolovém podvozku a oni vzali trámy a pokládali je před ten podvozek. A jak ji postupně vezli, tak vzadu ty trámy holýma rukama, protože tam žádná jiná technika nebyla, vzadu ty trámy brali a pokládali je zase dopředu. Takže tímhletím způsobem, hodným 21. století, se přesouvala raketa na startovací rampu. Po mnoha peripetiích byla 25. března roku 2006 nachystána první raketa Falcon 1 na startovací rampě. Raketa odstartovala úspěšně, leč jen několik sekund po startu, čili 26 sekund po startu v motorové sekci vypuknul požár. No a zhruba 40 sekund po startu to skončilo, tak to skončit musel. To znamená pádem rakety zpátky na atol, na ten ostrov Omelek. Elon Musk zuřil, on si zase nebere servítky, ne že by třeba byl tvrdý, on je často až velmi nespravedlivý. On když se naštve, tak nemá problém vyhodit člověka, se kterým 10 let předtím spolupracoval. A obvinil hlavního konstruktora z té rakety, že se v té raketě den předtím vnímral její motoru a že tam něco špatně utáhnul. Ono tohleto okamžitě vydal i prohlášení tiskové a všichni to pak převzali. Nebyla to pravda. I podle trosek se zjistilo, že ta součástka, co hlavní konstruktor upravoval, byla perfektně daná a že ruplo palivové potrubí. Něco, za co v podstatě nikdo nemohl, co bylo dáno, ale pouze použitím levnějšího materiálu. Tady vidíte vynášený vojenský satelit, který dopadl do jedné z těch dílen na Omeleku a tam vesele vysílal, jak kdyby byl na oběžné dráze. Puklo, vidíte, třísky, že opravdu proletěl střechu a našli ho tam ležet na zemi. 21. března 2007 startovala druhá raketa Falcon 1. První stupeň pracoval bezvadně, oddělení proběhlo dobře, druhý stupeň začal pracovat bezvadně, ale pak došlo k tomu, že ten druhý stupeň se rozkýval. Rozkýval se trošku nečekaným způsobem. Jeho kompenzační motory, jeho stabilizační motory, to do určitého okamžiku dokázali kompenzovat. Ale jakmile těm stabilizačním motorům, protože na takové kejkle, na takovou choreografii nebyly připraveny, jakmile těm stabilizačním motorům došlo palivo, tak ten stupeň se roztočil čím dál víc. To palivo, jste bez tíže, se roztrhalo.
se roztrhalo. No a do toho motoru, ten motor prostě vyprul, protože mu tam začalo chodit palivo velice nepravidelným způsobem. Opět nebyla dosažena oběžná dráha, přestože řidiči v střejsku slavili. Elon Musk prohlásil, když se zažil druhý stupeň, už je to dobré a už jako v té oběžné, protože už to jenom prostě dopracuje, že už to jede po dálnici. 3. srpna 2008, třetí Falcon 1. Úspěšný start, úspěšné vypnutí motoru prvního stupně, úspěšné oddělení a pozor. Došlo k tomu, co nikdo nečekal. Byla tady použita modernizovaná verze motoru Merlin. Tohle to je ilustrační snímek, to není z toho startu, tam z té doby oni z důvodu jakýchsi vývozních restrikcí a technologií nezveřejnili právě záběr toho, co se tam stalo. Oddělili se oba dva stupně a v tu chvíli, když měli ten nový motor, tak tam byl vlastně zbytkový tah. Takový jenom chouknutí z toho motoru. Vezměte si, máte v potrubí zbytky paliva, okysličovala, tak to prostě ještě sem tam nateče do toho rozhaveného motoru, tam se to odpaří a vytvoří to malej tah. Tah, který na zemi nejste schopni změřit. Protože je to fakt takový vydechnutí. No ale tohleto vydechnutí při tom rozdělení stupňu stačilo, že ten první odhozený stupeň se vrátil k tomu druhému, narazil do něho, poškodil ho a bylo po misi. Elon Musk měl peníze na poslední pokus. Byla čtvrtá raketa Falcon 1, v šuplíku měl nachystané výpovědi pro celý tým. Neměl už peníze na stavění další rakety, neměl peníze na další pokusy. Čtvrtou raketu už ani neupravovali. Když se podíváte o jeden snímek, dva snímky, pardon, zpátky, 3. srpna 2008, 28. září, v podstatě jenom odvezli na omelek, natankovali a tak, jak byla, bez nějakých změn, jenom tam udělali delší prodlevu, aby měl čas ten motor vychladnout trošičku v tom odhazování, to byla v podstatě jediná změna, kterou naprogramovali, tak tu raketu vypustili, děj se vůle boží. No a všem nám je jasné, že bychom tady asi dnes nebyli na přednášce o tom, jak SpaceX chce dobít Mars, kdyby to nebyl příběh se šťastným koncem a kdyby ta raketa kiksla i po čtvrté. Ne, čtvrtý pokus a bylo dosaženo oběžné dráhy. Pak následoval ještě pátý start, který potvrdil ten úspěšnost toho čtvrtého, pátý byl úspěšný. To byla pátá raketa Falcon 1, 14. července 2009. Byla vyrobena šestá, byly nachystané novější verze rakety Falcon 1, ale Elon Musk se rozhodl zastavit. Pro jeho budoucí plán ten nosič byl příliš slabý a svoji život a schopnost potvrdil. Navíc i ten trh neakceptoval tuhle raketu. On se pořád vykládá, že je tady prostor pro ty malé rakety, že ty malé družice se vždycky musí přidat k nějaké velké družici a musí se podřídit jejímu účelu nebo její oběžné dráze. Ale když někdo pak s tou malou raketou přijde, tak zatím nikdo neuspěl. Elon Musk na tom byl podobně. A tak přišel s projektem rakety Falcon 5, což byl vlastně Falcon 1, trošičku nabobtnaný, který měl mít místo jednoho motoru v prvním stupni 5 motorů, ve druhém stupni 2 motory. Velmi záhy, tenhle projekt běžel velmi krátce a byl zrušený. I z mnoha různých důvodů, třeba protože ty motory nedosahovaly požadovaný výkonu a přece jenom Elon Musk cílil do určité kategorie nosnostní, takže Falcon 5 byl zrušený a na jeho místo nastoupila raketa, kterou dnes známe jako Falcon 9. Ale pozor, ta pětka ještě žila. Falcon 9? Falcon 9 má, Falcon 9 má 9 motorů v prvním stupni. Jsou u první verze rakety, byly v takové patici 3x3, že vypadaly, jak kdybyste si chtěli zahrát piškvorky. Později novější verze má uprostřed jeden řídící motor a kolem na kružnici jich má 8. Těch důvodů je několik. První důvod je, že ten prostřední motor získal víc místa na to, aby se mohl naklánět. Na řízený start a řízené přistání. Další důvody bylo třeba lepší rozložení zátěže. Ono přece jenom, když máte ty motory někde v rožku a uprostřed, tak každý přenáší tu zátěž na tu konstrukci jinak. No a dalším důvodem byla úspora hmotnosti, protože když máte kruhovou vlastně konstrukci, tak vždycky ten kruh vám vyjde v hmotnosti lépe než čtverec.
Teď jsem se dočkal toho svýho Falconu 5, on se ještě vrátil, reinkarnoval. Někdy v roce 2011 Paul Allen, jeden ze spoluzakladatelů Microsoftu, plus další investoři přišli s projektem Stratolaunch. Stratolaunch, to je vlastně obří letadlo. Letadlo, které vznikne spojením dvou vyřazených Boeingu 747. Letadlo, jaké tady nemá obdoby. Největší letoun AN-225 Mria, který vozil sovětské kosmoplány Buran, jestli se nepletu, teď to neberte úplně doslova, měl rozpětí křídla tuším 84 metrů, plus minus. Tenhle ten bumbrlíček má mít rozpětí křídel, a to se nepletu, 117 metrů. 117 metrů a mezi ty dva trupy, upravené jumbojety vlastně, měl dostat podvěšenou raketu. Společnost SpaceX se několik spíše než let měsíců tomuto projektu věnovala. Měl to být vlastně odlehčený Falcon 9 se čtyřmi nebo pěti motory. Startovací hmotnost 200 tun. Obrovská výhoda této rakety není třeba v tom, že to letadlo to někam vynese vysoko. Ono tím zas tak moc nezískáte. Obrovská výhoda je, že můžete letět na jakoukoliv dráhu. A z jakéhokoliv území potřebujete vypustit evropskou družici z evropského území, nemusíte řešit vývoz do Spojených států. Nemusíte řešit všechna možná povolení a podobně, certifikace a nevím, co ještě. Prostě zaletí kosmodrom za vámi. Nejde-li Mohamed k hoře, musí hora k Mohamedovi. Nakonec SpaceX z tohoto projektu, to už jenom odbočka, vycouvala od té doby Stratolaunch, sice intenzivně pracuje na tom jumbojetu, na tom obřím jumbojetu, dvoj jumbojetu, údajně ten stroj je z 80 až 90% hotový, premiéru má zajistit v příštím roce a zatím se řeší, co vůbec bude vynášet za nosiče. Poslední zprávy hovoří o tom, že by mohl nést tři různé rakety Pegasus, takže vlastně existující rakety firmy Orbital ATK. A ty by vynášel po trojici, tak uvidíme, co z toho nakonec bude, ale zpětně SpaceX. V lednu roku 2004 tehdejší prezident George Bush Jr. vyhlásil novou vizi americké kosmonautiky. Otočil kormidlem celé kosmonautiky, vykolejil z těch zavedených kolejí, z těch zavedených pořádků. Rozhodl o tom, nebo vyhlásil například to, že Mezinárodní kosmická stanice skončí do roku 2018. Že na její místo nastoupí návrat kosmonautů na měsíc, trvale osídlená základna na měsíc a později pilotovaná výprava na Mars. Vyvine se nová kosmická loď, dnes ji známe pod názvem Orion. No ale jedna z těch nejdůležitějších a nejzásadnějších věcí byla ta, že dopravu, nejprve nákladu a později posádek na kosmickou stanici zajistí soukromé komerční firmy. Já tady na chvilku odbočím, i takový Boeing gigant, Lockheed Martin, to jsou taky soukromé komerční firmy. V čem je tady rozdíl? Ono se to špatně překládá totiž. Ono jsou komerční kosmické lety, ale řekněme tomu tak, že rozdíl je v koncepci. Do té doby, do roku 2004, byla koncepce taková, že NASA si vymyslela, co ten systém bude umět. Ta raketa musí umět tohle. Krásně to vidět na raketoplánech. O tom by se měla udělat dlouhá přednáška, kdo všechno, lidově řečeno, kecal do projektu raketoplánu. Co všechno ty kosmické raketoplány museli umět. Technici chtěli tohle, astronomové tohle, lékaři tohle, mezinárodní partneři tohle, armáda tohle, když to přežerou, uklízeči tohle. Takže raketoplán uměl tisíc věcí, které nikdy nebyly použity. Teď se to otočilo. NASA nechce nadiktovat, že to musí mít délku 18,3 metru a vážit 3700 kg a podobně. NASA si nakoupí službu. My chceme dopravit 20 tun nákladu na kosmickou stanici. Co nám můžete nabídnout? Je to stejné, když jdete do restaurace. Doma si můžete experimentovat a zaplatit si to umycí nádobí. V restauraci vezmete jídelní lístek, řízek s bramborovým salátem a nejdete do kuchyně a neříkáte kuchaři, jak to byla rozklepat a podobně. Maximálně se tam nevrátíte. A nebo nakoupíte další řízek. A tohle byla právě ta změna, kdy soukromníkům byla daná volná ruka. Však taky se zrodilo několik strašně zajímavých projektů, které nebyly svázané tou historií. V srpnu roku 2006 Michael Griffin představil vítěze prvních soutěže o komerční lety do vesmíru. Říkal to tenkrát třesoucím se hlasem. Mimochodem, to se odbočím.
Michael Griffin byl jeden z mužů, jeden z prvních čtyř mužů nebo pěti, kteří stáli u zrodu SpaceX. Elon Musk tenkrát strašně moc chtěl a toužil po jeho službách, ale narazili na jednu věc. Elon Musk chtěl tu továrnu SpaceX postavit na západním pobřeží v Kalifornii, na konci od Hawthorne v Los Angeles. A Michael Griffin chtěl zůstat na východním pobřeží. Takže proto Michael Griffin nevstoupil, přestože stál u zrodu SpaceX, do služeb SpaceX. Třesoucím se hlasem a třesoucí se rukou v srpnu roku 2006 podepsal kontrakt se dvěma firmami na téměř $500 milionů. Prohlásil, dovedu si představit, dávám do banku $500 milionů. Dovedu si představit lepší využití těchto peněz, ale já tomu soukromému sektoru věřím, a je čas na změnu. Ti dva vítězové se jmenovali SpaceX a Kistler Rocket Plane. O firmě Kistler Rocket Plane jste dost možná nikdy neslyšeli. Já jim s dovolením velmi stručně představím, zase, ať si uděláte obrázek, co to bylo značené, jaké nové projekty tady vznikly. Firma Kistler byla založena v roce 1992 s cílem zlevnit dopravu nákladů do vesmíru. No, opravdu, ty ceny jsou závratné, jak jsme se přesvědčili u Elona Muska na začátku. Dnes za dopravu jednoho kilogramu i ty nejlevnější rakety, tak 5 až 10 tisíc dolarů, když letíte na nějaké energeticky náročnější dráhy, tak je to samozřejmě horší a horší. Kistler měl několik odvážných koncepcí na začátku 90. let, třeba raketu, která by startovala z jakési létající plošiny, tady vidíte čtyři raketové stupně v rozích a uprostřed druhý stupeň. Startovat se mělo za letu. Oba dva stupně vícenásobně pouštěné, čili první stupeň by se vrátil zpátky na zem, druhý by přistál na půl bržděným motorem, na půl by přistál nějaké velké železné sítě. No jo, jenže tahle koncepce byla příliš odvážná, příliš drahá, a navíc se tady objevila příležitost, jaká se moc často neobjevuje. A to rozpad Sovětského svazu. Najednou na západních trzích byly k dispozici sovětské raketové motory. Velmi kvalitní, v podstatě za hubičku, za zlomek cen, za které se dali vyrobit, vyvinout, a o kvalitě vůbec nemluvím, ve Spojených státech. A proto firma Rocket Plane Kistler nakoupila 45 raketových motorů, které byly pozůstatkem ze sovětského programu N1. To byl program letu kosmonautů na měsíc, nicméně raketa N1 v letech 69 až 72 čtyřikrát odstartovala a čtyřikrát havarovala. Motory ale zbyly, byly přestože měly být sešrotovány, byly nakonec ušetřeny, ležely ve skladištích a najednou tyto motory výborných parametrů se dostaly na trh. Firma Kistler Rocket Plane nakoupila a představila nový projekt své rakety. Rakety, která měla být vícenásobně použitelná a využívat tady tyto motory. V první stupni 3 motory, ve druhém 1, přistání do airbagu, napadací tepelné štíty a tak dále. Jenže nedařilo se jí sehnat investory. No, podařilo. Ona v letech 92 až 2003 investovala 400 až 750 milionů dolarů do vývoje. V roce 2006 ale koupila firma Rocket Plane a vznikla tak firma Rocket Plane Kistler, která vyhrála ten kontrakt na dopravu nákladů na mezinárodní kosmickou stanici. Vlastně druhý stupeň měl být zároveň nákladní lodí, která by vozila věci na kosmickou stanici a z ní. Jenomže firma Kistler zkrachovala podruhé, nebyla schopna provádět věci, kterým se zavázala, nezískala soukromé financování, takže Kistler Rocket Plane fungovala asi jenom jeden jediný rok a NASA kontrakt ukončila, na jeho místo nastoupila firma Orbital Sciences Corporation, nyní známá jako Orbital ATK, která postavila raketu Antares, no a loď Cygnus, která víceméně úspěšně létá na mezinárodní kosmickou stanici. A to byla jen taková odbočka, ten druhý vítěz klání. Pojďme na toho hlavního, na společnost SpaceX, která představila svůj loď Dragon. Loď, která byla zvláštní v mnoha ohledech. Nebyla to jen nějaká brička na dopravu na kosmickou stanici. To byla loď, která měla mnohem víc parametrů, nebo uměla toho mnohem víc, než NASA požadovala.
Například dokázal vracet věci z vesmíru. Úžasná vlastnost, která nám tady po skončení programu raketopádu chyběla a kterou NASA dneska a ostatní partneři nesmírně ocení. Falcon 9. 9 motorů v prvním stupni. První start 4. června 2010. Nikdo nevěřil v úspěch. I společnost SpaceX hovořila tak třetinová šance, že to bude fungovat na poprvé. Fungovalo. V prosinci téhož roku startuje druhá raketa Falcon 9 z první lodí Dragon. Soukromá kosmická loď. Vůbec se nebudeme bavit o tom, že by zamířila k mezinárodní kosmické stanici. Letí do vesmíru, vyzkouší se její chování na oběžné dráze a přistane zpátky. Prosím vás, z technického hlediska je přistání složitější manévr v kosmonautice než start. Představte si to jinak. S letadlem odstartuje každý. Ale zkuste s letadlem přistát. To je obrovský rozdíl. Však se taky říká, že to přistávání z vesmíru dnes zvládají Spojené státy, Rusko, Čína a Elon Musk. Je v dobré společnosti. 8. prosince roku 2010 odstartoval první Dragon. Falcon 9 opět fungoval bezvadně a Dragon? NASA se té misi bál. Dokonce se jí bál tak, že tam neposlal žádného vysokého představitele z kosmické agentury, ale jenom nějakého náměstka, který sice vedl, že rajonu to patřilo, ale kdyby, jakože všichni věřili v neúspěch, kdyby se to skončilo průšvihem, aby tam nebyl vidět někdo moc vysoce postavený. Neskončilo to průšvihem, Dragon bezpečně přistál. Byla tisková konference po letu a zástupce NASA byl bezradný. Říká, víte, já jsem si nachystal jenom jednu řeč. Pro případ havárie. A víte co, když už jsme tady, já vám ji přečtu. A začal. To je kosmonautika, takové věci se občas stávají. Měl naprostou pravdu. Soukromá firma zvládla ten technicky, technologicky náročný návrat ze smíru. Tady vidíte Dragon. No a dnes je v továrně Valtorn v Los Angeles, vlastně u místního řídícího střediska, jako takový memorial, jako takový památník. No a Dragon, jak už jsem říkal, na toho umí mnohem víc, než bylo potřeba. Ano, Elon Musk s ním měl od začátku totiž záměry. Já zase odbočím na vteřinku, mně se strašně líbí to jemné předivo té jeho firmy. Spousta věcí, které člověku třeba na první pohled připadly logické, tak zjistí za 5 let, že on to vlastně směřuje k nějakému úplně jinému cíli, který jsme si nedokázali představit. Takže pilotovaný Dragon, loď pro sedmičlennou posádku. Ano, na základě zkušeností s prvním bezpilotním Dragonem automatickým se vyvíjela, tady vidíte představení té pilotované verze nebo podobě pilotované verze před 2 lety. Když se podíváte na srovnání, tohle to je vlastně, takhle by mohl přistávat, pokud na motor, k tomu se hnedka ještě dostaneme, automatický Dragon nebo Dragon v té první verzi a tady je ta jeho dopravní verze pro až 7člennou posádku. Mimochodem, jestli někoho SpaceX nemá rádo, tak lidi. Protože ona ty svoje projekty pojmenovává tak nesmyslnými názvy a často ty názvy mění. Ta pilotovaná loď se původně jmenovala Dragon Rider. Pak to byl Dragon V2, verze 2, pak Dragon 2. Naposledy se hovořilo v letošním roce v tiskových zprávách o Crew Dragonu, o pilotovaném Dragonu. A takhle je to se vším možným. Když mají záchranné lodě, na které jejich rakety přistávají, tak aby se to náhodou nepletlo, tak obě dvě na východním i západním pobřeží se jmenují stejně. Takže opravdu někdy se v tom vyznat je kumšt. Když jsem nakousl to motorické přistání, tohle je jeden z velkých cílů Elona Muska. Nepřistávat na padácích, ale přistávat na motorech. Jak ono to zní strašně divoce, že budete padat s tou kosmickou lodí, neotevře se vám padák a zapnete motory. Ale ono to směřuje k několika věcem. Za prvé, k přistáním na jakémkoliv tělese. To není jenom přistání na zemi. Za druhé, přesnější přistání. Za třetí, vyšší bezpečnost a spolehlivost. Uvědomte si, ten padák nemáte možnost třeba vyzkoušet. Padák prostě zbalíte a věříte, že bude fungovat. A teď ho máte půl roku zmáčkli v té kosmické lodi, ještě pak třeba před tím měsícem v nějakém skladišti zmáčkli té kosmické lodi, letíte vesmírem. Záření, všechno možné, teď někde to v hermetizované prostředí není. Bude to fungovat, rozbalí se vám správně, nevyzkoušíte to, zbalili jsme ho správně. U raketového motoru, raketový motor máte možnost prověřit. Máte možnost prověřit a když víte, že nefunguje, přijmete nějaké záložní řešení.
u nefungujícího padáku můžete použít možná záložní padák, pokud ho máte, ale to tak všechno. Druhá výhoda, uvědomte si, ta raketa, nebo ta kosmická loď, co startuje, při startu potřebuje záchranný systém pro posádku, to bývá taková ta věžička na špici rakety. Potřebujete motory pro manévrování ve vesmíru a pro provedení brzdícího manévru. Motory palivo. A do třetice potřebujete motory, nebo potřebujete systém na přistání. Což bývá třeba právě ten padákový systém. A teď si představte, tyhle ty tři systémy, záchranná věžička, manévrovací motory a přistávací systém spojíte do jednoho. To všechno jsou ty raketové motory schopné obstarat. Víte, jaká je to úspora hmotnosti? Je tady jedna nevýhoda, že ty motory se zapínají až těsně nad povrchem. Čili vlastně ta loď se řítí, ničím nebržněná, padající jak kámen, až do zhruba 1 kilometru nad zem a pak se teprve zapnou motory. Pokud by se ty motory nezapnuly, máte na odříkání odčináše asi 6 vteřin. Rychlost 150 metrů za sekundu, takže je to trošku na prášky. Na druhé straně, když letí loď Soyuz z oběžné dráhy, tak ten volný pád končí v trošku větší výšce, ale taky tam trvá. To vždycky kosmonauti říkají, že je nejhorší okamžik celého letu, kdy to sviští atmosféru jak šutr a nevíte, jestli ten padákový systém bude fungovat do toho určitého okamžiku. Takže to je ta nejhorší mezera. Tady ta mezera bude ještě delší o něco, no ale tak... Letání do vesmíru vyžaduje oběti. Každopádně, zatímco Dragon přistává na tři padáky, pilotovaný Dragon, aspoň v první fázi, protože tady tenhle ten motorický systém nebude vyladěný na ty první lety, bude přistávat na čtyřech padácích. Tady vidíte testy těch motorických systémů. Zatím probíhají na základně McGregor v Texasu. Ještě jednou testy, zatím jenom v závěsu pod jeřábem, ale chystají se starty a přistání tady téhleté makety. No a zároveň ta první kosmická loď Dragon, nebo její prototyp, byl odzkoušený loni v květnu během testu záchranného systému. To je něco extrémně důležitého. To je vlastně systém, který v případě selhání nosiče rozhoduje o životě a smrti posádky. Tady vidíte test na misu Canaveral, zážeh motoru, který má velmi rychle dostat kabinu do bezpečí v případě nějaké anomálie s nosnou raketou. Test byl úspěšný. Byl trošičku kratší, než se počítalo, jeden z motorů měl malý problém, ale to nic nemění na tom, že v případě, jich je tam 8, takže u jednoho se to dá odpustit. Nic to nemění na tom, že v případě, že by skutečně došlo k havárii nebo selhání nosné rakety, tak posádka by bez jakýchkoliv problémů tady tuto anomálii přežila. Další test, co se chystá, tak je katapultáž té kosmické loď, testního záchranného systému z letící rakety Falcon 9, respektive z její odlehčené verze v 80. sekundě letu, v době toho největšího dynamického namáhání, kdy je to vlastně nejtěžší se od té rakety odlepit, odpálit, když se vychází z logiky, když to zvládne v nejhorším možném okamžiku, zvládne se to i ve všech ostatních. No a dnes se počítá s tím, ale prosím, je to takový spíš sen a zbožné přání, že první bezpilotní Dragon má startovat příští rok srpnu a první pilotovaný z dvojici astronautů NASA Sunita Williamsova a Douglas Harley příští rok v listopadu. Ale jsou to opravdu data na papíře. Nikdo dnes nevěří tomu, že by první bezpilotní Dragon odstartoval před začátkem roku 2018. Nicméně i to je termín, který pomalu klepe na dveře. Další z technologií Elona Muska, které bych se rád zmínil, je znovu použitelnost těchto kosmických systémů. Podívejte se na tu raketu Falcon 9 z lodí Dragon. Z čeho se to skládá? To je vlastně první stupeň, představte si, že byste ho dokázali zachránit. Druhý stupeň, představte si, že byste ho zachránili. Kosmická loď, ona se bude vracet, nás taky bude více vás použít, že to je takové kosmické Lego. To, co vám přistane zpátky, vezmete, poskládáte, natankujete a můžete letět znovu za zlomek ceny. Malá historická exkurze, kterou velmi rychle proklikám. Už jsem tady dneska jednou hovořil o kouli na noze. Vezměte si, že kosmonautika si vláčí tu velkou kouli na noze od svých počátků. Protože všechny kosmické rakety se zrodily z raket vojenských. A asi si dovedeme představit, že vojenské rakety z principu nejsou na vícenásobné použití.
což byl od počátku problém a všechny kosmické agentury a všechny kosmické organizace na světě řešili, jestli by to nešlo nějak udělat. Ta technika přece jenom má trošku větší životnost než ten jeden jediný start. Když se podíváme už v roce 58 u rakety Juno 5, kterou Američané plánovali, prosím, tak uvažovali o vícenásobné použitelnosti. Už v roce 58, rok po Sputniku, raketa měla přistávat do oceánu napadácích do vln Saturn 5, obr mezi raketami, který nosil kosmonauty na měsíc. Jeden ten start vyšel v přepočtu na dnešní peníze asi na 5 miliard dolarů. Ten první stupeň, 142 metrů délka, 10 metrů průměr, 130 tun hmotnost, raketové motory F1 několikrát prověřené, to byla škoda ho po 2,5 minutách letu zahodit jako odpad a hodit do oceánu. Takže i tenkrát se řešil, jak by to šlo zachraňovat a vracet. Třeba na parakříble, které by se rozložilo za leto, on byl vlastně ten stupeň, se vrátil zpátky na místo startu a doklouzal by a přistál by na nějakých ližinách. Někde na mysu Canaveral. Dokonce se rozjeli i zkoušky. Velmi intenzivní zkoušky. Jednak v aerodynamickém tunelu, jednak byl model toho stupně i s tím parakřídlem, respektive stupně Saturnu 1b, to je menší verze Saturnu 5, zhazovaný z vrtulníku. A se řešilo s tím Saturnem 5, co by šlo udělat. Třeba, že by ten stupně padal, takže by se nafoukly velké horkovzdušné balony, které by ho vlastně udržely těch 130 tun ve vzduchu. Že by měl křídla a vrátil se zpátky na místo startu, že by byl dokonce pilotovaný, že by ho obří vrtulník z rotory o průměru nějakých 600 metrů, které by nepoháněl klasický pístový motor, ale na konci by byly proudové motory jako letadla a dělal to jednu otočku za sekundu, takže by ho tento obří vrtulník zachytil za letu a snesl nějakou plovoucí plošinu nebo něco podobného. Nebo že by ten první stupeň přistával na hladinu, speciálně upravený a tak dál. Čili tady ty plány tady byly od začátku kosmonautiky. Až Elon Musk je úplně přetavil. Zase jeho výhoda. Stavěl na zelené louce. V září 2011 oznámil, že s raketou bude přistávat na místě startu ve vertikální poloze a bude s ní letat znovu a znovu do vesmíru. Jenom motory Verlin by měly mít životnost 40 startů, ten vlastní stupeň snad i další. Je to něco, ale co je samozřejmě technologicky náročné a co je na úkor nosnosti. Zase každá z těch misí se liší trošku start od startu. Ale ve chvíli, ten první stupeň má vracet zpátky a přistávat buď na místě startu nebo nějaké plošiny v oceánu, tak ta dopředná rychlost tak se loučí s druhým stupněm a vynášeným nákladem při rychlosti 2 km za sekundu. Když ten první stupeň se zahazuje, tak je to při rychlosti 3,4 km za sekundu. Čili počítá se s tím, že ten druhý stupeň musí dělat víc práce. Dále máte přistávací podvozek. Jenom ten přistávací podvozek, když se rozklopí, má průměr 18 metrů a váží 2100 kg. To je zase mrtvá hmotnost, kterou ta raketa se mluvá veze. SpaceX uvádí, že taková ta penalizace, čili ztráta nosnosti je tu znovu za tu vícenásobnou použitelnost je 30%. Odborníci spíš tvrdí, že to bude možná až 50%, ale ty snížené náklady za to stojí. Elon Musk tvrdí, že je schopen se dostat na 100-násobné zlevnění dopravy do vesmíru. O dva řády. Palivo okysličovadlo představují jen 0,3% ceny nosiče. Za 200 000 dolarů natankujete raketu a můžete letět v podstatě znovu. Testy tady té vícenásobné použitelnosti začaly zase na základě McGregor v Texasu. Nejprve zařízením Grasshopper, což byla taková zmenšená verze prvního stupně Falconu 9. A později zařízením s takovým nepoetickým názvem F9R91. No, to je velice často označované nepřesně, ale myslím si, že to srozumitelně jako Grasshopper 2. Grasshopper 2 už vlastně byla plnohodnotná verze prvního stupně, která ale byla pak ztracena při jedné nehodě. Nicméně těch dat se potřebovala sbírat dostatek. A ještě ilustrační snímek. Grasshopper zmenšená verze, Falcon F9R F1, plnohodnotný první stupeň Falconu 9, Falcon 9 ve verzi FT Full Thrust a Falcon 9 s vyklopenými podvozkovými nohami. No a začaly experimenty. V září roku 2013 první pokus o přistání stupně.
Zase jenom taková drobnost. V prvních stupně bylo roztřískáno a ztraceno při těch pokusech spousta. Ale uvědomte si, že to v podstatě bylo zadarmo. Ta raketa něco nesla do vesmíru a ten stupeň by stejně končil naprosto nepotřebný na dně oceánu a rozbitý. Takhle vlastně ještě poté, co splnil svůj hlavní úkol, plnil sekundární, to znamená, učili se s ním manévrovat a přistávat. První pokus vůbec nesměřoval k tomu, že ten stupeň bude zachráněn. Směřoval do vyhrazené cílové oblasti oceánu, nebyla tam žádná plošina a neměl ani přistávací podvozkové nohy. Opravdu se testovalo pouze jeho chování a stabilita, možnost bržení a tak dále. Následovaly další a další pokusy. Některé šly do cílové oblasti do oceánu, jiné už na ty přistávací plošiny. Dlouho se nedařilo a moc to nešlo, tady jak vidíte. Ten stupeň sice dokázal mířit přesně na tu plošinu, ale vždycky se tam objevila nějaká drobná závada, typu nefungující zámek u jedné z těch podvozkových nohou, stupeň si sednul, pak udělal přesně to, co se stane, když vám někdo uřízne nožičku u židle, čili překlopil se. Další a další neúspěšné pokusy, to je zrovna ta nožička, co nechtěla stát. Až loni v prosinci si firma SpaceX dala ten nejkrásnější vánoční dárek. První stupeň Falcon 9 se vítězoslavně snesl do přistávací oblasti na mysu Canaveral, jen údajně 1,8 metru od středu cílové oblasti. Na to, že ta věc předtím měla rychlost 2,5 metru za sekundu a dostala se na 100-kilometrovou hranici, klobouk dolů. To je ten první stupeň. Elon Musk to přirovnával, jak je to těžké s tím přistávat. Představte si, že máte gumový koště, který chcete vybalancovat na prstu v hurikánu. On to opravdu není jednoduché, on nemá přebytek paliva, on přistává s tím, že v nádržích má často jen na 1 až 3 sekundy letu. No, byste si udělali představu jeho velikosti. Představte si, že bychom měli kouzelný prsten princezny Arabely a ten první stupeň by nějakou navigační chybou dosadl tady do Jihlavy. Takže až půjdete kolem brány Matky Boží, tak zavřete, přivřete, rozhlídněte se, než se přejde. Přivřete oči a takhle by ta věc, co by tam přistála, vypadala. Uvědomte si, o čem se bavíme. To není prostě pár metrů, ten stupeň má tuším 41,2 se sklopenýma nožičkama, na řešení k tomu ještě něco přidají, takže se bezpečně blížíme nějakým 45 metrům. Průměr 3,6 metru. Velice tenoučká tuštička, se kterou musíte bezpečně přistát, ona se vám nesmí překotit. A říkám znovu, přistáváte v podstatě na vzduch, protože v těch posledních sekundách je to opravdu na poslední litry paliva. Tady je ten první vítěz, první stupeň, který se bezpečně vrátil zpět na zemi. Jasně, jeden je vidět, že něco pamatuje. No ale dobře, když jenom servisní knížka, první majitel, že? Nebo rané, on to někdo zase koupí. To je on, firma SpaceX, přestože stupeň byl ve výborném stavu, si ho postavila na roh své továrny Hawthorne v Kalifornii. Bohužel až letos v srpnu, já tam byl v březnu a toho tam ještě neměli, což je škoda. No. Následovali další, v letošním roce další úspěšná přistání. SpaceX se naučila nejenom přistávat na pevně, ale i na tu mořskou plošinu. To je což je nesmírně důležité, protože ten stupeň vlastně šetří palivo. Nemusí se vracet zpátky, ale pokračuje v letu, byť nějakým způsobem bržděným a upravovaným, a pak dostane na mořskou plošinu. Další zachráněný stupeň a začaly se hromadit první stupně. Zatím žádný z nich nebyl použitý dvakrát. Byli jsme jenom několik týdnů od toho letu, repasovaného prvního stupně, bohužel nás zbrzdilo na havárie, ke které se v zápětí dostanu. Jeden z těch stupňů, stupeň, který vynesl letos počátkem května družici JSAT-14, o kterém se nepočítal se záchranou, protože letěl opravdu mimo konstrukční možnosti své, ale přesto bezpečně přistál, být těžce poškozený, tak vzali na základnu McGregor, postavili ho tam a osmkrát ho na plnou délku zapálili, jak kdyby letěl do vesmíru. Z toho třikrát ve třech dnech, jednou tři dny po sobě, tak. Letos v červenci, první, druhý, třetí den po sobě.
Těch zážitků je nyní 8, možná i víc. SpaceX je v tomhle velmi tajemnická. Prvních 18 startů rakety Falcon 9 proběhlo bez problémů. Nebo s minimálními problémy, a ta raketa prokázala svou robustnost, že ty problémy vždy zvládla a náklad donesla do vesmíru. Až 19. start byl osudový, to je obrovský úspěch. Polovina raket má havárii, polovina mezi prvními třemi starty. Série 18 startů bez nehody zaslouží obdiv. 25. června loňského roku letěl Falcon 9 víceméně na rutinní misi z lodí Dragon k mezinárodní kosmické stanici, když došlo k tomu, že z nějakého záhadného důvodu vidíte, že motory stále fungují, ale vepředu se objevil zlověstný oblak kapalného kyslíku, který se okamžitě vypařil. Roztrhly se nádrže druhého stupně. Nádrže s kapalným kyslíkem, tady vidíte, motory stále ještě pracují, raketa letí dál. Přestože byla vlastně v půlzovkách zmrzačená, poškozená těžce, tak stále letěla dál, byť už tady nebyla absolutně šance na záchranu té mise. Pak samozřejmě explodovali první stupeň. Co se stalo? V nádrží kapalného kyslíku druhého stupně jsou tyto uvnitř těch nádrží, jsou další nádrže s kapalným heliem. Ten kapalný kyslík má teplotu minus 183 stupňů Celsia, to helium dokonce minus 253. Tyhle ty nádrže jsou uvnitř velké nádrže kapalného kyslíku a drží je tam jakési nosníky, vzpěry. No a jedna z těch vzpěr praskla. Když se pak zjišťovalo dotečně, jak to, že praskla, přestože měla být dimenzována na pětinásobek nominálního zatížení, tak se zjistilo, že většina těch, asi většina ne, 20% dodaných vzpěr praská už při nominálním, nebo pod nominálním zatížením. Přestože ty vzpěry měly všechny certifikáty a všechny dokumentaci, tak SpaceX nakoupila zmetky. Certifikáty, dokumentace. Víte, ono se říká, ať se stane sebevětší průšvih, dokumentace je vždycky v pořádku. Letos, 1. září, ani se nestartovalo do vesmíru. Pouze mělo dojít ke zkušebnímu zážinu motoru 1. stupně, 2 dny před startem, došlo k explozi 2. stupně na rampě a zničení jak rakety, tak vynášené družice. Viník, tady vidíte požár, pro změnu. Kompozitní nádrže se stlačeným heliem, nebo skapaným heliem. Došlo tady k tomu, že společnost SpaceX se snaží v rámci posouvání těch technologických hranic vyždímat z té rakety Falcon 9 co nejvíce. A zatímco do běžných raket se tankuje kapalný kyslík o teplotě něco menší, nižší než 183 stupňů Celsia, což je teplota varu, kdy se odpařuje nyní na plyny, tak firma SpaceX zde pod na nějaký minus 203 nebo 206, což je blízko teploty minus 219, což je teplota tání. Čili při teplotě minus 219 už se kapalný kyslík mění na pevný. Kyslík se vám mění na kámen v podstatě. A došlo k tomu, že ta nádrž na helium je vyrobená z hliníku, ale je omotaná uhlíkovými vlákny. No a při těch změněných podmínkách, při tom tlaku, co tam panuje, a uvnitř je ten kapalné helium, tak tam vlastně došlo ke tvorbě krystalů. Část toho kapalného kyslíku zamrzla mezi těmi vlákny, a když se nádrž natlakovala, došlo k jejich stlačení a k samovznícení, k reakci s tím uhlíkem. Kapalný kyslík je poměrně, řeknu lidově, svinstvo, protože když se vám rozleje třeba na asfaltu, tak vám stačí jenom, že pak něco na ten asfalt upustíte a to samo exploduje, zažehne se. Ten je velmi nevypočitelný a pochopitelně, pokud jste se dostali na tyhle ty neobvyklé provozní parametry, tak došlo k samovznícení v podstatě uvnitř nádrže. Je to daň za to, že se firma SpaceX vydává na nové neprobádané pole. Proč tankuje takhle podchlazená paliva? Proč nestačí takový to normální? Oni tankují i kerosen. Namísto o teplotě 20 stupňů Celsia, minus 6. Jenom tím, že podchladí už tak ledový kyslík a že schladí kerosen, tak jenom do nádrží 1. stupně natankují o 27 tun paliva víc. To je úžasná prémie navíc.
První září letošního roku byla zničena raketa a startovací rampa Kompla 40 na mysu Pinneverl. Naštěstí SpaceX má k dispozici i další startovací rampy. Tahle rampa nebude k dispozici před polovinou příštího roku. Když ale už několik let, vlastně zhruba dva roky, upravuje komplex 39A v Kennedyho kosmickém středisku, to je legendární komplex. Odtud startovaly všechny výpravy na měsíc a 2/3 raketoplánu. Takže tady odtud bychom se měli dočkat obnovené premiéry v vozovkách rakety Falcon 9 letos, už příští rok v lednu, ale tomu bude ještě předcházet teď v polovině prosince start z základny Vandenberg, protože armáda už připustila firmu SpaceX tady na tohleto místo a odtud už poměrně běžně a rutině startují rakety Falcon 9, takže po 3,5 měsíční přestávce odtud v polovině prosince má odstartovat příští raketa. No a mimo to staví SpaceX ještě kosmodrom číslo 4. Čili bude mít rampu 40 na mysu Pinneverl, rampu 39 na Kennedyho kosmického středisku, ty jsou pár kilometrů od sebe. Rampu číslo 4 na kosmodrom Vandenberg a kromě toho si staví ještě úplně z brusu nový kosmodrom, přesně v duchu teorie Ilona Maska, všechno na zelené louce, z brusu nový kosmodrom, který nebude svázaný nějakými stávajícími předpisy a stávajícími možnostmi, staví si ho v Texasu. Je to kosmodrom, o kterém Elon Musk prohlásil, že je to místo, ze kterého jednou odstartují první lidé na Mars. No já bych teďka využil tady této unikátní příležitosti, protože mezi vámi sedí člověk, který na tom kosmodromu v Texasu byl, který tam všechno měl možnost důkladně prozkoumat, probádat, takže bych ho poprosil o slovo. Michale, pojď prosím představit ten kosmodrom. Takže já bych vás chtěl pozvat až na samotný konec světa. Já bych vás chtěl pozvat až do Texasu. Do Bronxu musíte 11 hodin letět letadlem, abyste mohli v Houstonu přesednout na auto a dalších 11 hodin jet autem do Bronxu. Bronxu je opravdu až konec světa. Je to až na mexických hranicích. A Brownson se proslavil tím, že 30 dní potom, co jich už kapituloval v americké občanské válce, tady se ještě bojovalo. Jinak v Brownson se rozkládají velké železné námořní konstrukce, ať ropné plošiny nebo letadlové lodi. Tedy, když jsme tam byli zrovna, tak tam byla Ranger a Forrestal. A je to opravdu konec světa, jelikož je tam dokonce nespevněný povrch. A za nespevněným povrchem začíná Želví království. Mexický záliv. Maminka říkala, že každá normální rodina jede do Disneylandu, do New Yorku, ale my zatím jedeme tady na pláže a do Mexického zálivu. Z Bronxu měly lítat rakety na měsíc a vynášet lidi na měsíc. Bylo to místo z posledních 4 míst ve USA, které mělo možnost, aby odtam startovaly rakety. A proč až na samotném konci světa? Je to díky tomu, že čím blíž jste rovníku, tím víc vám pomáhá rotace Země. A když první kosmická rychlost je 28 000 km za hodinu, tak už 1500, jak má teďka SpaceX, je docela navíc. A proto až úplně na jihu Ameriky. Takovým předměstím Bronxu je Boca Chica. Je to vesnička, která má jedinou ulici, 15 domů a asi 30 obyvatel. Zde si vybral Elon Musk místo pro postavení nového kosmodromu, ale zdejší lidé nesouhlasili, ale on jim slíbil korálky, zrcátka a elektřinu. To je moc chybělo, tak se umluvili a
tak tam bude i SpaceX bude takovýto kosmodrom, vlevo montážní hala, vpravo startující rampa a tam pod montážní halou řídící středisko. Tady vidíme, jak je to trošku většině tam někde nad tou věží. Tady je značka, takže je to tam. Takhle to zatím vypadá, tady je stavba té montážní haly a tady vlevo nahoře je vidět ta stavba té montážní haly a jakoby tady někde jsme zabrali kousek území startovací rampy pro Českou republiku. Ale SpaceX si musí ještě poradit s tím, že jsou tam hodně hromádky a tak je trošku zarovnat. Jsou tam velmi nepříznivé podmínky. Když zafouká vítr, máte písek v oku. Když zafouká víc, máte v obou očích. Pak, když se nikdo, tady vidíme tu stavbu a každá vlaječka znázorňuje vrt 50 metrů do země a stříknutí betonu, jelikož tam je taková bažinatá krajina, aby se to spevnilo. A když už jsme byli u toho obsazování území, tak jsme vyměnili vlaječku, českou vlaječku za jelonovou vlaječku a kousek území montážní haly. Dva týdny na to, co jsme odjeli, nevíme proč. Nainstaloval SpaceX bezpečnostní kamery kolem stavby. A když jsme odjížděli, tak přijďte zase. Tatínek říkal, že přijedeme. Maminka mlčela. Tak děkujeme. Na nové kosmodromy SpaceX jsme si opravdu nemohli přát, takže zase zpět ke SpaceX a budoucím plánům. Už název téhle přednášky napovídá, že firma SpaceX směřuje na Mars od počátku. A zase, už jsem tady jednou říkal, takové to jemné předivo těch jednotlivých technologií dát dohromady. Ono to motorické přistání, já už jsem to naznačil, prozradil jsem konec té detektivky, to motorické přistání se dá použít na měsíci. Na kometách, na asteroidech, na Marsu. A tak už někdy poprvé v roce 2011 Elon Musk hovořil o lodi Red Dragon, o lodi, která by se mohla vydat na Mars. Ten projekt se pak několikrát změnil a letos v květnu byly oznámeny detaily. Pomocí rakety Falcon Heavy, která ale čeká na svoji premiéru, to bude vlastně spřažená trojice Falconu 9, celková nosnost by měla být asi 56 tun plus minus, by měla být vypuštěna upravená verze toho Dragonu 2, té druhé verze, v úzovkách pilotované, měla by se vydat do atmosféry Marsu. Mimochodem, už od počátku práce SpaceX tvrdí, že právě třeba ten tepelný štít je navržený na to, aby se mohl s jeho pomocí vracet na Zemi druhou kosmickou rychlostí a stejně tak, aby vydržel přistání na Marsu. To je jemné předivo, jak se nám to dává pěkně dohromady. No a pomocí těch motorů vlastně už pak jenom dosednete na povrchu nehostinného Marsu. Ta loď Red Dragon by měla mít, prosím, hmotnost uváděnou 9 tun. To je 10x tolik, než má dosud nejtěžší zařízení, jaké jsme dostali na Mars. Robot Curiosity. A je to víc, mnohem víc, než všechny sondy, co jsme kdy historicky poslali na Mars. Nejenom ty úspěšné, klidně počtíme i ty neúspěšné. Pořád ten Red Dragon bude vážit víc, než všechny předchozí evropské, sovětské, ruské a americké sondy dohromady. Termín startu? 6. května 2018. Vynásobme si to, prosím, jeho novou konstantou. Asi tam nějaké zpoždění bude. Dokonce i Elon Musk připustil, že je to šibeniční termín. A to je co říct, přátelé.
Takže zřejmě spíš počítejme se startem v roce 2020, ale i tak, když si vezmete ty parametry, by to byl obrovský úspěch. Jenom zase, abychom si udělali trošičku představu a zasadili se do kontextu, pojďme se podívat na to, jak plánuje dobít Mars NASA. Já se ještě dostanu k té pilotované výpravě Ilona Muska, nebojte se, na to jsem nezapomněl, ale pojďme si kvůli zasazení do kontextu podívat na plány NASA. NASA dnes vyvíjí superraketu SLS. Nepoetický, neromantický název Space Launch System. Do značné míry připomíná kosmické raketoplány, jsou koncepcí pomocných motorů, hlavní nádrž. Ty hlavní motory nejsou na nějakém orbitálním stroji, ale přímo na té hlavní nádrži dole. Často se o ní hovoří jako o raketoplány verze 2.0. Není to pravda. Zdání klame. Ten pajšl je úplně, ale úplně jiný. Ano, vizuálně připomíná raketoplány. Víte, to je zase, já říkám to dneska po třetí takovouhle na noze. Když máte nějakou infrastrukturu a žádáte o peníze u Kongresu Spojených států, tak on tvrdí, musíte se vejít do toho, co už máte. Máte tady takové systémy, takové rampy, takové zkušební stavy, tak je potřeba, aby to bylo o tomhletom průměru a podobně. Všechno ostatní je nové. Motory, ano, prvními se odlétají z motory z raketoplánu. Ale celá ta nádrž musí být úplně jinak upravená, protože to dynamické namáhání je úplně jiné. Pomocné motory, vyvinuté znovu, jiné palivo, jiná elektronika, jiné materiály. A tak bych mohl pokračovat. Čili ano, na první pohled to připomíná raketoplán, ale znovu celý ten pajšl je jiný. Je to superraketa, která se má dočkat své premiéry v listopadu 2018. S kosmickou lodí Orion. Orion to je zase takový Rolls-Royce mezi kosmickými loděmi, zatímco Dragon je nízkonákladový dopravce. Tak právě Orion je takový luxusní, je to loď první dimenzovaná od počátku vývoje skutečně na meziplanetární lety. Včetně spolehlivosti, ochrany radiace, radiační a podobně. Orion už má za sebou jeden zkušený let, byť v jakési okleštěné verzi v prosinci roku 2014, kdy dvakrát obkroužil Zemi a vítězoslavně přistál do Tichého oceánu. No a pak se chystá ten start na raketě SLS. Pak v 20. letech, byť je to s otazníkem, mise Orionu několik letů k měsíci, mise Orionu k zachycenému nějakému asteroidu průzkumná, později na konci 20. let cesta s planetoletem a se dvojicí lodí Orion k Marsu, nejprve přistání na povrchu jeho měsíce Phobos, pak i výsadek přímo na povrchu Marsu. Jenomže zase znáte to, politikové vidí tak na jedno volební období dopředu, máme změnu americké administrativy. Donald Trump je v tomhle tom nečitelný, prosím. Ono je to celkem pochopitelné, zase ona Hillary Clintonová na to nebyla o moc lépe. Samozřejmě všude podporují kosmonautiku, velkolepé plány, ale co to znamená? Nevíme. Na druhé straně, oni asi kosmické lety a kosmické sondy fakt nejsou něco, kvůli čemu by lidé vyrazili do ulic, zapalovali auta a rozbíjeli výlohy, že? Nicméně Donald Trump je velkým příznivcem návratu lidí na měsíc. Takže možná, že ta technika bude před letem na Mars, bude-li někdy realizovat, použita k tomu, že se lidská noha opět dotkne povrchu měsíce. No. Ještě než se podíváme na ten Mars, tak jenom taková zase zajímavá odbočka pro uvedení do širšího kontextu. Elon Musk druhý. Elon Musk druhý se jmenuje Jeff Bezos. Člověk, který od svých 5 let stavěl modely raket, vzhlížel ke hvězdám, toužil letět do vesmíru a nepovedlo se mu to. Ale povedlo se mu něco jiného. Založit Amazon. Nedávno prohlásil, nikdy mě nenapadlo, že budu mít v podstatě bezednou studnici zdrojů jménem Amazon. Jeho osobní majetek je odhadovaný na 70 miliard dolarů. To jsou tak skoro 4 rozpočty NASA. Bez všech administrativních omezení, která NASA musí mít. To je několika násobek majetku Ilona Muska. Elon Musk má svůj majetek ve všechny jeho firmy, ten majetek je odhadovaný asi na 10 miliard dolarů. Maličký výhled do historie. V roce 1991 americká armáda začala zkoušet raketu Delta Clipper, což byl experimentální nosič, který měl odstartovat, letět a zase přistát. Podobně jak to dnes umí Elon Musk.
Bohužel 7. července roku 96 došlo k tomu, že ta raketa při přistání v její motorové sekci vypuchl požár, do sedla jedna podvozková noha se ale zlomila, převrátilo se to, zhořelo to, program skončil. Celou tu partu, včetně dokumentace, koupil Jeff Bezos. A v roce 2000, dva roky před SpaceX, založil svoji firmu Blue Origin. A tahle firma skoupila skoro 600 km čtverečních v Texasu pouště, aby mohla v klidu a nerušeně provádět své experimenty s raketami. A tak tady vyvinula například takovéto malé experimentální zařízení Goddard, které startovalo nahoru dolů. Pak se účastnila i konkurzu NASA na vývoj nové kosmické lodi, z toho nakonec vycouvala, protože by musela plnit termíny a různé požadavky NASA, a to se firmě nechtělo, protože Jeff Bezos prohlásil, že je schopen do té firmy napumpovat v podstatě neomezené částky, aniž by byl sužován nějakou byrokracií, administrativou. Vyzkoušel záchranný systém téhleté pilotované lodi, předvedla suborbitální raketu New Shepard, která úspěšně několikrát přistála zpátky na Zemi. Čili zvládla to, zase statistiky vynechám, není to hlavním cílem téhle přednášky, jen chci ukázat, že je tady druhý ambiciozní soukromník, který je ale tajemný jak hrad v Karpatech. Dokázala tady s tou raketou několikrát přistát, tady vidíte tu raketu a její kabinu. V příštím roce by chtěla poslat první cestovatel tady do téhleté kabiny, která bude létat nad hranicí 100 km. No a do roku 2020 chce mít Blue Origin novou raketu, která má název New Glenn, nový Glenn, na první byla New Shepard, no New Glenn, a už pracuje na New Armstrong. To není vtip, to je opravdu skutečnost, co Jeff Bezos prohlásil. Ten New Glenn má být srovnatelný ve přístupňové verzi se Saturnem 5 a podobně jak Elonův Musku Falcon 9 má jeho první stupeň přistávat zpátky na Zemi. Čím jsem chtěl ukázat, že tady opravdu je další soukromí, který nestojí v té záři reflektorů. Elon Musk je taková mediálně vděčná postava. A Jeff Bezos si tu svoji kosmonautiku dělal dokonce déle. A v rozsahu plně srovnatelném se SpaceX. Letos na konci září Elon Musk představil, jak se na ten Mars jednou poletí. Pomocí kosmického systému Interplanetary Transport System, ITS, který se bude skládat z několika částí, ze tří částí základní. Jednak je to část nazvaná booster, meziplanetární loď a tanker. Booster je vlastně nosná raketa o průměru 12 metrů, délce 80 metrů, která využívá kapalný kyslík a metan. Což je zvláštní kombinace, nicméně má svoji logiku z mnoha důvodů. Zvláštní je v tom, že o ní kdekdo básní už desítky let a zatím ji nikdo v kosmonautice nepoužil. Má svoje technické mouchy, ale zároveň svoje výhody. Je velmi energeticky výkonná. Není potřeba mít tak rozměrné nádrže, jako třeba v případě kapalného vodíku, ale především volba metanu a kapalného kyslíku tady proto, že ho můžete použít ve všech stupních systémů. Což znamená jednodušší vývoj raketových motorů. Nevyvíjíte několik různých raketových motorů, podívejte se na raketoplán. Pomocné motory na tuhá paliva, hlavní motory kapalný kyslík a vodík. K tomu ještě orientační systém, manévrovací systém. To máte nejméně tři různé soustavy na jedné lodi, na jednom raketoplánu. A to ještě nepočítám, když to nesla nějaký horní stupeň združící, kterou to měl někam vyslat. Tady všechno vyřešíte s jedním motorem a jedním palivem a kysličovatlem, protože kapalný kyslík a kapalný metan si vyrobíte na Marsu z místních zdrojů. Obrovská výhoda. Ta raketa má mít startovací hmotnost 10,5 tisíce tun. Odstartuje poženej 42 motorů Raptor na kapalný kyslík a metan. Poté, co uvolní druhý stupeň, tak se první stupeň vrátí na 7 motorech Raptor. Podívejte se na ty stabilizační rošty, stejně jako Falcon 9. To, co dneska se učíme s Falconem 9, tak budeme moci použít na tomto stupni vysokém 77 metrů. Ale je to samozřejmě přitažené za vlasy, prosím, ta výtoková rychlost těch spalin z motoru je 2 až 4 km. Takže těžko přistanete jednak s takovou přesností a jednak, že budete mít vedle zaparkovaný tanker, protože každý ten start tak zdevastuje tu startovací rampu, že si to těžko dokážeme představit, ale budíš, bereme to jako uměleckou licenci. Po
přistání prvního stupně bude tento bez větší údržby znovu natankován a dostane nahoru tanker. To bude vlastně druhý stupeň, který vynese do vesmíru sám sebe a ještě mu zbyde asi 350 tun kapalného kyslíku a metanu. Spojí se s meziplanetární lodí, která bude mít v tu chvíli prázdné nádrže. A přelije těch 350 tun do meziplanetární lodi. Vrátí se na Zemi, natankuje se, odstartuje znovu. 5 zásobovacích startů naplní nádrže meziplanetární lodi. Genialita té koncepce je třeba v tom, že vy nepotřebujete třetí stupeň. Většina, když letíte na meziplanetární dráhu, první, druhý stupeň pro dosažení oběžné dráhy, třetí stupeň pro let někam. Tady ten třetí stupeň vlastně vy získáte tím, že naplníte druhý. A druhý stupeň se pak vydá k Marsu. Pro cestu k Marsu potřebujete delta V změnu rychlosti asi 6 km za sekundu, což plně natankovaný stupeň bez problému zvládne. Já se trošku skočím dopředu, abych se k tomu nemusel vracet. Když budete chtít letět z Marsu zpátky na Zemi, protože Mars má řidší atmosféru a výrazně slabší gravitaci, tak pro start z Marsu a let na Zemi, čili dva kroky, potřebujete deltu V změnu rychlosti jenom 5 km za sekundu. Pokud tu věc naplníte na Marsu, může se vrátit zpátky na Zemi. Letíte k Marsu, vstoupíte do atmosféry stejným materiálem, no prakticky stejným, ze kterého jsou vyrobené tepelné štíty kosmické lodi Dragon, tak začnete brzdit do atmosféru, no a pak přistanete tak, jak se přistává tady na tu plošinu, nebo na misu Canaveral, na motorech Raptor, kyslíkům metanových. Přímo z místních zdrojů, z místní atmosféry si vyrobíte kapalný metan a kapalný kyslík, naplníte nádrže a můžete letět zpátky. A zase, ta infrastruktura teď může mít různé souvislosti. To mezinárodní plavidlo má mít možnost 12 přeletů mezi Zemí a Marsem. Tanker má být použitý 100x, ten první stupeň, 80-metrový bumbrlíček, až 1000x. No a když vyrobíte zásobovací stanici tak tohoto typu u Marsu, tak máte možnost letět i dál k Saturnu, k Jupiteru, v jejich měsíců a tak dále. Termíny? Podotýkám Elon Musk. Slibuje, že byť už některý hardware, třeba prototyp zmenšený kyslíkové nádrže pro toho obřího bumbrlíčka už má vyrobený. Ale nemá ho ještě otestovaný na tu správnou úroveň a není to rozhodně plnohodnotný prototyp. Stejně tak motor Raptor ještě není k dispozici v té finální verzi, ale je to jenom zmenšená varianta. Pracuje se na něm od roku 2009, nicméně. V roce 2000, když přeskočím všechny různé termíny, 2022 by měl dojít k odzkoušení prvního hardwareu. On teda Elon Musk tvrdí, že úplně něco dříve, 2022, by mohla ta mise letět v automatickém režimu k Marsu a 2024 první kosmonauti k Marsu. Bereme to s velikou, opravdu velikou rezervou. Tady ta Musková konstanta bez pochyby bude větší než krát 2. Ale celé je to fascinující z několika důvodů. Kdy využíváte technologii, která je v podstatě k dispozici. Nejsou to žádné exotické technologie, či nějaký pohyb hyperprostorem a něco, co prostě nemáme k dispozici, s čím umí operovat pouze autoři sci-fi. Je to proveditelné a Elon Musk už mnohokrát prokázal, že dokáže nemožné. Kdyby tohleto sliboval za pár let Mars někdo jiný, tak o něm řekneme, že je to nějaký hochštapler, který neví, o čem mluví. Ale Elon Musk už mnohokrát ukázal, že moc dobře ví, o čem mluví, a že to má opravdu promyšlené až do těch nejjemnějších nitek. Takže držme mu palce, ať se mu splní ten jeho sen zemřít na Marsu, ne při pokusu o přistání, byť třeba vynásobené Muskovou konstantou. Děkuji za pozornost. Pomalu světlo, ať je neprobudíme moc. Dotazy samozřejmě jsme připraveni. Já bych teď chtěl poděkovat za krásnou přednášku Tomáši Přibylovi a jeho mladému kolegovi Michalovi. A nyní nastává váš čas pro vaše zvídavé otázky. Má někdo nějaké?
Prosím. Jak dlouho by se letělo na ten Mars? Elon Musk tvrdí, že podle záměrného postavení planet zhruba 95 až 150 dní, což je větší rychlost, než má většina současných sond, on tam má prostě větší zásobu pohonných látek a je schopen více brzdit, takže by to bylo velmi krátké ten přelet. Průměr je tuším do roku 2038, když se vezmu ty startovací okna, tuším 115 dní. Což je poměrně rychle. Samozřejmě, jsou to pořád 4 měsíce, ale na stávající poměr je to rychlejší trajektorie, než se běžně používají. Prosím. Prosím. Mám řešení, jestli tam chce letět jenom na schod, nebo tím osmám tam bylo zároveň bydlet? Takhle, tam, on chce udělat celou infrastrukturu. Takový detaily, jako jak se ty posádky budou střídat, první se budou vracet zpátky na Zemi. Dopraví tam nějaký náklad, poletí nějaká posádka, on tvrdí, že to sveze při typické misi včetně zásob 100 lidí, v případě, že poletí s nějakým Ryanairem, čili Musk Airem, tak 200 lidí v nějakém omezeném režimu, ale sám prohlásil, že ta loď je tak drahá, že ji chce mít zpátky. Takže na tom Marsu nebude. Jak dlouho chce třeba vyrábět to palivo, detaily opravdu takhle nezveřejnil. Prostě ty první lidi se budou vracet zpátky, ale začnou tam budovat tu infrastrukturu. Zase dokážu si představit, a teď prosím spekuluju, že tam první loď přiletí bez posádky a začne vyrábět palivo. Až tam za 2 roky přiletí ti kosmonauti, tak tam vlastně budou mít natlakované plavidlo pro návrat zpět na Zemi. A takhle se to může střídat. Jo, to je jenom spekulace, budete potřebovat opravdu hodně času a hodně energie na to naplnění nádrží. To zase není tak, že tam natáhnete hadici a máte to natankované za 2 dny. Tady se bavíme opravdu o těch 2 letech a budeme moc rádi, když takhle bude hezky fungovat. Ale nějaký rozpis, kolik jich tam zůstane a tak dále, ale bude možnost pro kohokoliv se kdykoliv vrátit zpět na Zemi. Ostatně i Elon Musk tvrdí, že poletí tam a zpátky a tam a pak teprve umře. Nějaké další dotazy? A kolik je mu let? Bez záruky, tahnemu na 50. Ne, 40, něco bylo 40. 40 bylo ročník 70 něco. No, tak řekněme, no tak na 50, no, ono to jako lehce. Minulý to bylo 40. No, takže něco přes 40. To nehodilo, jsem měl 5x 4 dny nějak nehozeniny. Vlastně spadl s tím životem. To bylo nějak vlastně ke 40. narozeninám, plus minus pár dní. Řekněme, zhodneme se něco po té 40. přesně. No, jako, tak doufám, že nám buď bude dlouho žít, anebo bude žít intenzivně, tak. Prosím? Chovává si svoje kosmonauty? Zatím ne, on původně chtěl, ale i ty mise na tom Dragonu bude prodávat NASA. Časem samozřejmě přijde tahle ta potřeba, ale já si myslím, že to je naprosto správný. Jiný ty hochstaplerský projekty, který tvrdí, že nás dostanou 3 roky na Mars a vychovají, vyberou kosmonauty, kde je obrovský halo v televizi a podobně. Všichni víme, že to nikam nepoletí a je to prostě jenom nafouknutá mediální bublina, takže na to jde správně. Když má techniku a pak vybere obsluhu. Ne, že vybere obsluhu a pak bude teprve možná dělat techniku. Takže kdo tam poletí na těch prvních misích, jestli to budou jeho zaměstnanci, jestli to půjde nějakým konkurzem, nechme se překvapit za tím, co dělá správně, takže to bych nechal. Děkuji.